Zdravím vás u 50. krásného jubilejního dílu Zaklínače tři divokýho. Já jsem Jetfix a dneska podle mě bychom to měli asi ukončit. Takže první co, tak se máme promluvit s Avalachem, nebo jak se jmenuje. Připraven, můžeme začít. Let's get these bastards with pleasure, Geralt. With pleasure. No, jestli to nebude nějaká zrada. Nevím, nevím, osobně. Nemůžu spoilovat, protože fakt nevím. Slunečný shooter. I give you my heart. What kind of spell is that? It's an old love letter. Ancient. As I said, this stone was to reunite a pair of lovers. Never thought I'd say anything of the sort to Eredin. En verilith serenad. Ada eich blame. I may. The elven bauble worked. They approach. Blíží se frajeři. Wow, to dělá ten hon, anebo ty čarodějky, takovouhle velkou bublinu. To bylo vyrazit ten hon. Takže... Šup šup. Zlom meč Geralte, ty vole, to nemuseli, stačilo říct zlom vás normálně. Normální vás by úplně stačil. Mu budu lámat meč, když ho chci zabít, ty vole. Ne. Nejde mu odzbrojit, hajzio. Here we go! Ježíš, kolik tam bude ukázek, ty vole, ještě. Je, počkat, proč jsem zase ry... Bylo rychlý. Jsem nečekal, že to bude takhle rychlý. Tady nemá problém se přemysťovat při každém úderu. To jsem nechtěl. To je trapný dělat fakt jedno, to jsem jsem chtěl dělat ten výpad ještě. Je poraskám, jo, aha, já jsem ho nikoho dostal, tak to jo. Nesnažte se mě nasrat. Tak. Dostaneš zrychtí na ty zmetku. Jistě, whatever.
dřevo na. Nice, uch. Zajímavé, velice zajímavé. Je, ona mu rozbila ten krystal. Nějak skočil, omlouvám se. A chlapec už nemá mrazící to. Já jsem tady, abych porazil toho nejvyššího, ty mě nezastavíš! Už nemáš ten pitomý krystal, že? Oh, ty vole, už jsem nečekal. Už to bylo cokoliv. Ježíš, on se bude furt takhle portit? Au. Au. Dobrý, co? Co bude teď? Díky. Znovu rejboj. Ale tenhle ten díl s tím počítám, že bude asi delší. Já nedokážu uhnout tomu třetímu. Teda tohle je fakt nechutný. Ani ovno. Nemáš nárok s takovýmhle přemysťováním hloupým. Co? Zmetku. Matrix. Že Matrix je všude. I v Zaklínači. Co si prostě myslíš, že tě nechám tak zdrhat jako stále, že? Oh. Jak to, že jsem umřel, teď mám plný adrenalin? Tak jo. Další pokus. Tak to zkusíme bez
problému. Strašně zdlouhavý ten fight. Ani hovno. Easy. Ne, tohle nebylo dobrý. To jsem čekal, díky za doplnění životu. Tak, pryč. Zabil si se sám sebe. To nevadí. Pojď. Dobrý, takhle se mi to líbí. Dobré, zase tam to. Krása. Takže tohle je dobrý způsob, jak se zbavit toho zmetka kolem svýho. Rány dokonce. Jsou vždycky zabije sám, to je tak funny. To je tak funny. A tak je funny, tak mě furt healuje. Ne, dám bacha. Už se nemůžeš portit, co ty šmejde? Už ti tak ty hajzle. Zabij ho. Krása. Zaklínačů, plav. Vyplav na povrch. Já vím. Takhle hluboko. Tyba, to musím určitě trfit nějakou díru jenom. Dávej. Nebo naopak ne, tu díru. Má tam nějaký pohaň. Jo, dobrý. Najsuch. Zima. Chudák Geralt. Ale stejně, chudák Geralt. Musí taky zařízat úplně všechno.
Takže... Dobrý. Když tak vlubě se otáčí kamerou. Jo, čistý skrťák, not bad. Uhořte, vy šmejdi. Okej, okay, mám se nikam dostat, takže na ně asi tady prdíme. Mluvám se, lidi. Ale já do ní ani nemůžu bojovat, malátit, ok. Zase opravit tenhle ten meč. Jo, to je náhoda. Any last words? Set the trap. Fight. You had your chance. To nebude dobrý. Geralt, ty jsi to nestihl? Witcher, I was hoping you'd come, because I've something to tell you, but I'll do so. A je to tady. Go on, show me your skills, friends. I want to watch. To je hodně epický, konečně. Konečně první fight, kde je to aspoň vysvětlený, že ho nemůžu podpálit, jo? On má prostě... On má proti tomu prostě štít. To chápu. Jo, vidíte? On má proti tomu štít. To je skvěle udělaný. Poprvý je to udělaný. Fakt dobře. Au. Už ho nečep... Ty, buze, na tebe, že mě kopat hodně. A jak se ti líbí tohle, ty sráče, tak pojď. Může blokovat silnej, tak jo. Tak, skutečně mám axi zpomalení. Not bad. Jo, ale ten... Wow, co se to děje? Co se právě stalo? Co pak, na lodi se ti bojovalo špatně? Au, to bolelo. Ona nedělá si prdel. A jak se ti líbí tohle, ty šmejde? Přesně blokovat hajzle. Požovnický. Ne, ten útok... Oh, ty vole. Zdravím tě, chlapče. Zdravím vás. Jo, ale zajímalo by mě, jestli to můžu zblokovat, anebo jsem jenom tak hlupej. Asi
to nemůžu zblokovat, to by bylo moc OP. Ten, kdo by se to naučil, by měl tenhle fight za free. Budeš dělat něco? Díky. Myslím, že tě necháme dělat takovýhle útok, ty sráči. Ty vole, já jsem ho měl zkusit schodit. Schodil on mě. Jsi pomalej, kámo. Zjistíme pana Igniho. Ty jo, ale hele, já jsem mu podpadal nebo nic takovýho. Tohle to nestihne. Jo, takže já ho Ignim ho zbavím toho štítu jeho. Toho mrazícího a ubedám mu pak dvojnásobek. Teď to prý, teď. Škoda. Mohu být podpálenej téměř. No, to bys chtěl, viď? I nulo! Jak se ti líbí tohle? No, nejde ti to moc, viď ty, buzerante. Dostaneš přes zubu, ty sráči. A, viď? Tak, ještě jednou pana Igniho. Nevadí, přišel si o štít přišel, takže nic ani nepotřebuji vědět. Chcípni ty sráči. On odejde a nechá mě tu určitě. Proskoč. Říkám, tohle by mohl být docela dlouhý díl. Zerante! Haha! Má byť! Co pak jsem tady? Hezky, hodně pěkný, hodně pěkný. Do očíčka! Hehehehe. Vytáhne ten druhý meč, co má za pasem, nebo ne? Pomalu mu to tam zapíchni, dělej. Avalok has tricked us both. He set us against each other, and he's made off with Cyrilla. I don't believe you. Já jsem to čekal. Já jsem čekal nějaký pikle. Ale ne. To bylo nice, Jennifer. Jennifer! Mě to jméno nikdy nepůjde přes hubu. Where's Ciri? What? I thought... All I know is Avalok might... What the... Geralt, look! Damned hard to believe. Ale? The gate between the worlds is open. Oh. We must reach the tower. Stop Avalok. While this. At least we know where to look for. Follow me. Přetížení. Proč jsem přetížený?
Nějaký nový item. Jo, proč ne? Runy z toho pak vytahám, takže mi to jedno, teda jestli ještě vůbec. Přece jenom, už bude konec, takže já nevím, jestli tuhle verzi ještě budu hrát. Já bych chtěl dohrát. Chtěl bych dohrát tu hlavní samozřejmě. Na to nejtěžší bych to chtěl dohrát na nej. Ne, úplně, ale tady na to je mi to v celku jedno. Shit. An earthquake. We must hurry. Jdeme, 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 jdeme. Damn it. That ship's about to disintegrate. Proč mám pocit, že škudáci vojáci si to nepřežijou? No to je jenom něco takový. Díkej zaklínači, kurňa, jde ti o život. Jaký je kurňka tady? Nebo jak tomu říkají, se vyplňuje. Jeď. No ne, mám tady celou značku. Jedem. Jeď kurňa, už tam budem. Umluvám se, umřel jsem tam, jak odsas, tady jsem spadnul dolů. Co? Do prdele. Poběž. Dobrý. Už se požerem. Aha, to nám nic nedává, takhle. Já nechci zase takový... Nechci tenhle souboj. Prdele. Už mi to nehýluje teď zrovna. Já něco zkusím zvánit. Asi nic. Já jsem zkusit, jestli mi to nevyléčí postupně, když mi to bude ničit ještě pomalu. A bude, bude mě to healovat. Easy postup, jak si doplní životy. Tak. Jennifer, ale běž ty vole. Do hajzlu jsem se chtěl ještě nahýlovat. Damn! Avalok surrounded the tower with a magic barricade. Can you dismantle it? Dismantle? No, I can make a tear at best. But only for a moment, because there's no... Specifics yet. Will we both get through? No! You must go alone! I'll come back. With Ciri. I know! Hagarid! Chirgin! Hagarid! Isso.
Dobrý, srdečně ode mě pozdravuji Aulacha, nic víc nepotřebujete, ani to nebylo to důležitý, že se trošku ožerem. A tady máme krásně. Uložíme. A co pak to tady máme? Pane Avalachu, vy jste nás zradil, to se mi nelíbí. No ale dobrý kouzlo, pěkný, pěkný, moc pěkný. Geralt. So? Where's Ciri? Nearby. Shut up. I've heard enough of your bullshit. Draw your... Ušetřím. Think I'm willing to spare you? I think you will not attack one on. Wouldn't be so sure. I'm in a. I am not your foe. I don't believe you. Will you believe me? Avalok speaks the truth. I asked him to. Proč to chceš udělat? Why the hell would you do this? The what? The White Frost has not. Prophecies are true. I have seen worlds bound in ice. I know what awaits you. Only the Elder Blood can stop the White Frost. You don't have to make this sacrifice. You're wrong. The White Frost is inevitable. It will come. Only I can stop the destruction. I've given it much. There's gotta be another way. What can you know about saving the world, silly? You're but a witcher. This is my story, not yours. To se mi nelíbí, toto. Nedělej mi to, prosím. Don't do this to me. Please, not now. Geralt, believe me. A tavern, old wine. I can't. I must try. For you, Yen, Triss, for everyone. Keep your fingers crossed. Co bude dít teď, jakože. To je tak nějaký magický tvor nebo něco takovýho. Ta bílá zima nebo jako what the fuck prostě. Že by se možná nechtěla, že by se možná nenechala zabít tím, že jsme pro ní udělali všechno. Tak co bude?
se děje. Tell me, fast. Rychle. To se rozbiju. Tak. To dva týdny prostě. To je černý prapor. Ne. Ona je fakt umřela. The gentleman will follow. Něco končí, něco začíná. Následuj komořího. Report, 4th Kate Squadron. Půjdeme hned. Bude zase takhle pomalý. OK. Dobře ty, to je síla Jediů. Tak si otevřel ty dveře. Dobře, dobře. Já nechci chodit takhle pomalu, to je týrání mých nervů. Ty vole, po dvou to bere, hej, to je jiný pásek, to je jiný pásek, tohle. Speak. Ciri is dead. How did it happen? The White Cold. You're familiar with the prophecy? Ciri tried to stop it. She did, but paid the ultimate price. Where is the body? I doubt it'll ever be found. Who else knows? Avalach, Elven Sage. But I doubt you'll find him either. And Yennefer? She's decided to stay in the north. Provided you don't object. I don't. And you? Nikdo na mě čeká. Someone's waiting for me. Triss Marigold. Fear not. Did Cirilla say... Nemluvila o tobě, nebudu lhát. We didn't talk about you. I see. If there's nothing else. There is, but you may go. Witcher. I do not wish to see you ever again. Že je fakt mrtvá. To je... Naprd. Naprd, bude hrát tolik hodin na to, aby umřela. Ale tak co se dá dělat, no. O nějaký čas později. Need a hand with your wagon? No. It's not exactly ours. More a captured vehicle. Booty, you might say. Folk must have abandoned it in their rush. To where, I don't know. Be a shame for the Reds to claim it, loot it. Change is coming. Grown accustomed, we have. With the Black Ones gone, witch hunters will move in. Yet life will roll on. We've to seize the day. True that. So, let's get to work before night creeps up on us. Opravdu nepotřebujete pomoc? Sure you don't need any help? I believe we will manage. Where are you headed? Nearest inn, by the looks of it. Yeah. Supposed to meet someone first, at the former campsite of the Nilfgaardians. You take care now. Jít do rozpadlé pevnosti. Jaký pevnosti?
kudy? Proč bych to měl vzít tam tudy? Hej, já vím, že bych měl poslouchat GPSku, ale znáte to. Tak, já si myslím, že tady to bude mnohem kratší. Šup šup. Moment, nemám tam nějakou zkratku. Nech to nemusel jsme dožít. Jo, mám tam přímo zkratku, takže se skoč. Šup. Říkám, tohle bude další díl, ale je mi to jedno, protože je to konec. Je to koncovka. Doufám, že už to nebudou moc dlouho protahovat, že už zavřu tak nějak výtek a si žili šťastně až do smrti. A jo, já mám nějaký schopnosti ještě, jeden pot. Fajn. Jedem. Master Ort. Cože? Probably got held back. Meditace. You're late. Soldiers. Blocking the roads, I know. No matter. You have it? As agreed. 38.5-inch blade. Weight, just under 40 ounces. Silver-plated siderite steel core. Glyphs and runes both on the blade and on the hilt. Beautiful. Been in this trade for 3 decades. Only the best swordsman of the coin for my wares. When I say no Witcher has, or ever had, a better weapon, you ought to trust me. Reputation precedes you, Master Ort. I'd never doubt you. The inscription, as you asked. Zirael. Zirael. Swallow. Classic Elder Speech runes, no styling, simple and precise. May I? It is yours. If you'd like to test it, had my lackeys put out a training dummy. Mm-hmm. Your payment. Gems only, as requested. If you've an eye out for work, heard of Striggers prowling the Maribor Forest. Thanks. Need to visit the tavern first, but after, who knows? Good luck on the path, Witcher. Takže máme jako nový meč. Zirael. Relikvie, jo, to nemá ani útok. Tak to bude asi jenom teda. Já jsem ale přetížený díky tomu do hajzlu. Takže jo, máme mečík, Zirael, něco končí, něco začíná jít do hospody. Jak je to daleko? 500 kroků. Jak je to daleko? Dá se tam nějak portnout? Jo, dá se portnout, takže to je fajn. Že se tam portnou rychle, otevři. Porting, kde je? Kam jsem to chtěl? Tady. Tak. Padesát krůčků. Tady už by to snad to nemělo končit. Podle mě se rozhodnu, ke komu víc něco cítím možná, anebo nevím. Jediný co vím je, že se to dá hrát dál. Samozřejmě, jakože potom, že můžete dodělat otazníky. Ale to už... Počkat, my budeme něco jakože bydlet tady, nebo tak něco? Did he believe you? I have no idea. Wow. For the cockatrice. And we've a new contract. It won't pay much, but I think it worth the toil. You've been busy.
Nice! A witch's sword. Swallow. Ooh, beautiful. May I? Not here. You'll have ample opportunity soon enough, Witcher. Let's try it out then. Krása, krásný konec, epický. Sice jsme se nějak nevybírali, s kým zůstaneme, myslím si, Jennifer z té série. Aha. He was cruel, impetuous, takže ještě nic. Pathologically ambitious. But he was a tactical genius. That's undeniable. Commanding forces far outnumbered by his foes. He handily defeated the invader from the south. The Redanian Eagle spread its wings, taking all the north, including Novigrad, beneath them. With victory in the war against Nilfgaard secured, Radovid proceeded to complete his witch hunt. As they had in Novigrad, pyres burned in Temeria and Edirne, lands now liberated by the Redanian monarch. In the drive for moral renewal, simple herbalists, pellers, healers, and non-humans, all supposed heretics, were murdered in droves. For many, freedom beneath Radovid's scepter proved more tragic than servitude to another. As long as his armies went from one victory to the next, Emir's subjects remained boundlessly obedient. When a string of humiliating defeats proved Var Emry's fallible, the opposition, thus far secret, attacked. The subjects of the Emperor who had danced on the graves of his foes laid him to rest in a tomb of his own. While the continent bled engulfed by war, Skellige bloomed under Ceres's enlightened rule. Unlike those who had come before her, the young queen did not raid foreign shores, looking instead to her people, tending to her land. The island-bound nation prospered, though its fangs of yore were dulled. Cirilla Fiona Ellen Rhiannon, heir to Nilfgaard's throne, chose the life of a witcher on the path. Geralt taught her all he knew, every skill he possessed, then each set off on their own. Soon word of the ashen-haired witcheress had spread throughout the north, from the Yeruga to the mountains of Kovir. And what of Geralt, you might ask? Well, he continued on as before, living hand to mouth, job to job, on the road, ever coinless. We would meet at times over a glass of strong drink to talk about the old days and speculate what could have, would have, might have been. Jennifer, to jest nic? Žádný rozhodnutí? Takže jo, tohle byl krásný konec. Já vám děkuju za to, že jste se dívali. Každý like, odběr a koment potěší. Pod videem máte můj Facebook, když tak lajkněte a my si uvidíme příště asi u jiný série a ještě u krátkého hodnocení, jako jsem dělal u GTA 5, takže my si uvidíme. Mějte se. Čau.